Česko zpívá koledy. Jsem velmi ráda, že jste si za námi přišli zaspívat koledy, zastavit se na chvíli, si odpočinout od toho předvánočního zvonu, protože to je hlavním smyslem našeho projektu. Akce deníku za obnovu a udržení tradice českých koled se již koná celostátně po sedmé. V okresu Vyškov se zpívalo 13. prosince v 18 hodin na 16 místech. Mezi ně již tradičně patřily Bučovice. Celou akci uvedla šéfredaktorka vyškovského deníku Martina Hašková. O ozvučení se postarala agentura smíchu a zábavy, o zpěv pak pěvecký soubor Kolory základní umělecké školy Artura Nikyše v Bučovicích. Z úst zpěváků a přítomných občanů zaznělo 5 koled. Nesem vám noviny, narodil se Kristus Pán, půjdem spolu do Betléma, štěstí, zdraví, pokoj svatý a pásli ovce Valaši. A kdo chtěl, mohl si navrch zaspívat známý vánoční evergreen Vánoce, Vánoce přicházejí a závěrem nebo i během zpívání si dát svařené vánoční víno, které připravilo informační a kulturní středisko města Bučovice. Nechce brát.